Dalej! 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 Przylej! Przylej, przylej! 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 Dalej! Jedem. Já se bojím. Co mám dělat? No, hodit to tam a ty aby si pak měla zatáhnout. Jo, ne, ještě ne. Aby měla svaknout ta branka nebo něco by měla. No, teď zatáhni. Čau. Týno, čau. Kráčí to. Drž se hlavně, jo. Ať se nevykoupeš. Jsou tam ty pijavice. A musíš křičet hodně. Tak a plaveme. Ne, Matilko, to ty jde taky. Mě úplně. Ty jsi zavřela oči, ty jsi posera, vej. Tak na to pojď, ne? Já jsem těžkej na to. A tak kolik vážíš to? 92. Dokonce do 70 kg, jenom se do 80. Já už to můžeš vypnout.